Předně gratuluju panu Kemzurovi k prvnímu bodu ve finále a jeho týmu. A pokud mám mluvit za můj tým, tak bych řekl, že jsme dnes předvedli velmi hodnotný výkon, hodný finále. Možná až pro někoho překvapivý. My jsme pochopitelně se připravovali na nejvyšší možnou úroveň hry, kterou soupeř určitě chtěl hrát. A má kompletní tým připravený vlastně na finále playoff a my jsme řešili alternace na rozhrávce, protože nám bude chybět Anthony Tucker, což nebylo zcela jednoduchý před zápasem, ale já myslím, že jsme to zvládli bravurně. Ustáli jsme počáteční nápor, udrželi jsme poločasový výsledek, který jsme chtěli, aby o výsledku nebylo rozhodnuto. Udrželi jsme ho 30 minut, udrželi jsme ho téměř 39 minut a je jen škoda, že jsme tu koncovku ještě nezvládli lépe, mohla být ještě mnohem dramatičtější. Potřebujeme udělat několik korektur v kombinacích, potřebujeme udělat nějakou korekturu v obraně, korekturu v útoku. Potřebujeme větší jistotu zakončení spod košového prostoru, kde někteří mladší hráči trochu panikaří a nechávají se zablokovat, když už vykombinujeme situaci až do podkošové střely. Ale v celkovém obraze si myslím, že jsme dneska předvedli opravdu kvalitní výkon. Nicméně jsme prohráli, teď je řada na nás. Vím, že se to říká těžce, ale musíme jít s vítěznou mentalitou, pokusit se doma víru pro naše fanoušky a pro nás získat, abychom mohli být naživu v sérii, protože hrát s Nymburkem je samozřejmě odměna a obrovská výzva hrát proti takhle kvalitním hráčům a proti týmu, který má odehráno tolik mezinárodních zápasů. Takže prohráváme, musíme se připravit lépe a věřit tomu, že budeme hrát podobným způsobem, že tu výhru zvládneme. Děkujeme. Děkujeme prostor i kouči Nymburka, ten Kestis Kemzura, Mr. Kemzura, tell us a couple of words by your point of view, please. Well, it was a really good tough game. I think the addition played today really good game, smart, tough. What you can expect playing the finals? This is the finals. I think the general speaking, you saw the game, but I think was our problem was the first half. The Asian team hurt us was a rebounding. After the first half, they got 12 points out of the second chance, and we had just 2 points. And it stays, we did a better job in the second half rebounding, and it stays for the whole game. They got the 10 points advantage right here. We just fell asleep on the weak side, those cuts, and sometimes they show really great fighting spirit, and we know this is their style, and the coach is doing a good job on forcing his guys to play tough, and we were emphasizing this, but somehow we were forgetting, especially the first half, as I said, so heard this. We just got some stops in running and got 8-10 points. But then they coming back, it was a better defense and our execution went down. We got some empty minutes offensively and led them to come back and keep an intention. You know, we got experienced guys on the team, they know how to handle it, but still it becomes more pressure because we play at home, we are favorites of this, and you know, then everything can happen. So the zone defense hurt us a little bit, and we have to make also some adjustments and figure out how we have to play and how we have to attack for the next game. But at the end of the day, we're happy we won. I would say this 1-0 is better than 0-1. Maybe somebody thought that it will be Nymburk who crashed the ditch in 20 points. Don't forget, this is the finals. This is the finals, and it shows in the first game. I'm playing good team, so we have to stay focused and prepare for the second game. And look how we can improve our game. And we know it will be great atmosphere. It's always in Asian playing, expecting the great noisy atmosphere supporting. That's it. Would you like to add
Děkuji oběma trenérům. Mám prostor na vaše dotazy. Má questions, otázky. Když mám četeka na pana Budinskýho, vím, že to byl super výkon, ale máte teď pocit, že to dneska šlo? Mám ten pocit, že to dneska šlo. Já už ten pocit mám delší dobu, nebo respektive letošní sezónu. Jsem až měl překvapený, jakým výkonem se prezentujeme celou sezónu, ale dneska samozřejmě to je speciální, protože celý náš klub prožívá finálový sen a očekávání, že to bude těžká série, to je bez debat, obzvlášť teď, když se Nymburk uzdravil a je připravený a pochopitelně chce nás porazit nejkratším možným termínu, ale já myslím, že dneska kluci ukázali, že jsme si to finále zasloužili, že se s náma musí počítat a že chceme se prezentovat tímhle basketbalem, že jim nedáme nic zadarmo a jak říkám, potřebovali jsme takové utkání hrát každý týden, což se nám nestává a hrát s Nymburkem jednou za čtvrt roku, to vyžaduje opravdu maximální koncentraci taktickou, a fyzickou, mentální, no a jak říkám, vyzkoušeli jsme si to, víme, co nás čeká a bude nás čekat ještě mnohem těžší utkání právě protože Nymburk se umí rychle připravit, má samozřejmě výborný trenéry, který připraví taktiku, hráče, kteří jsou schopni taktiku exekovat, takže očekávám ještě náročnější utkání, ale to musíme zvládnout, musíme vlastně hrát tak, jak jsme hráli ještě lépe. Vy jste to trošku naznačil, předtím mrzí nejvíc, hodně bloků z toho podkrytého prostoru? No, mrzí. Víte, rozdíl v kvalitě a úrovni v nejvyšší soutěži je tak obrovský, že řeknu, že už v semifinále jsme si měli problémy a ve finále s tím budeme taky problémy a to je, že do téhle doby jsme nehráli proti takovým týmům, který by byl schopný a mít takové defenzivní schopnosti, že by blokovali střely. Samozřejmě tam byli hráči s parametrem jako je Stas, nebo dokoliv, dneska Petr Benda i Luboš Bartoň, dokonce i Darius Washington zasprintoval, vyletěl na Tomáše Vyhorala. To jsou věci, které do téhle doby nikdo nezažil a tím si prostě ty hráči musí projít. Tomáš Vyhoral samozřejmě je taky rychlý hráč, ale že by čekal, že ještě v situaci, kdyby jsme očekávali, že dá normálně koš, takže on ze 100 pokusů v lize dá 199 košů automaticky, protože už tam nikdo jiného nezablokuje z pozice rozdávače, ale jsme v Nymburce a musíme počítat s tím, že dokud ten koš nepropadne sítkou, tak ti hráči jdou nad košem, pod košem pořád. Takže já doufám, že hráči si uvědomí, že musí být trochu obezřetný a trochu lépe čízru, být mnohem inteligentnější, víc fintovat a snažit se zakončovat trochu jinak, než si naivně dojít pro blok, byť už jsme byli v situaci, kterou každý ten má rád. Podkošová situace, nejkratší vzdálenost, dejme koš a máme z tohle pohledu jakoby výhodu. Bohužel se to nepovedlo, takže myslím, že kluci teď ví, že je potřeba ještě trošku chytřejš to zakončení zvládnout, ale tím si musí projít. Nějaké dotazy na trenéra Nymburka, jak bychom ho propustili? Coach, it looked like that Jitchin got too often under your basket and got too many offensive rebounds. So, where were your mistakes or where were your lapses? As I said, we lose special on the first half from the weak side. We just lose our man. It's basic things to see ball on a man, and we're losing our man and we're forgetting to box out as individual. This is they move without the ball well, and this is a thing that hurt us. Rebounding is when I look here, it's a team rebounds. We got just one, they got five. So, but some moments, especially the first half, they wanna to grab the ball more than us, lose ball, 50-50. Whose will be? Yours or opponents? And of course, now the upcoming game in the hockey stadium, which is quite unusual for the Czech league. There is so far the record attendance is 4,250 people. Game in Pardubice against Nymburk a couple of years ago. So, do you expect that it could be even better this time, and do you look forward to this special game, especially for your opponent? Absolutely. I think this is, first of all, general speaking, I think it's good for the Czech basketball. It's interesting, those attenders, Diváci, yes, coming, and I think it's a great idea for the Asian to play. You know, we used to
last season, this season, we used to in different gyms. And there's no any excuse. We used to, for us, it's no any excuse. We used to play in ice hockey, small and big and crowded, not crowded. We used to play in everywhere. And just to focus, we got enough experience. Of course, they will know that it will be crowded, it will be noisy. We have to prepare for this. And just extra focus for the game. We have to at least do the same job defensively, I would say. Just can add it. Basically, I think we did a good job on VRL. Even he scored 10 points, but if you look at the percentages, it's not that great. And Hoshka, the main guys, three, I think, but her brother, the Borsak and Vanda, played a great game today. So I'm just, and ourselves sometimes, 15 turnovers, not acceptable, how to say. Ještě na pana Budínského. Stejná otázka, ale ještě předtím Tomáš Vyhral. Velmi těžká situace pro něho. 37 minut musel odehrát na dvě ztráty, až nečekaně málo tedy. Takže jak se s tím na poprvé vypořádal s tou situací? Já myslím, že výborně. Zkuste se vžít do situace 22-letého kluka, který jde hrát proti Nymburku, kde mimo jiné taky strávil nějakou část své kariéry, ví, že bude čelit hráčům jako je Washington, Rabio, Welsh, především v matchupu s Vojtou Hrubanem. To je pro něj obrovská zkouška, řekl bych víc jak basketbalová maturita, to je fakt nejvyšší možný vzdělání v Čechách, když můžete hrát takovouhle minutáž, protože on ví, že zkrátka bez takra to tak na něj vypadá, tím se samozřejmě cítí líp, když on hraje rozhrávce. Pravda, kdyby možná dával víc střel, tak by ten výkon byl ještě znamenitější, ale to se nedá mu vyčítat, protože odhrát to s takovouhle intenzitou, s takovým nasazením, v takovém objemu, za to jsme moc rádi. Víme, že to bude pro něj čím dál těžší, takže jo, panuje spokojenost, nechceme to moc chválit a doufám, že prostě v tom domácím zápase bude ještě víc výraznější. A teď ta stejná věc i pro vás. Jak jsem řekl, teda rekord NBL 4250, zápas na Pardubice, Nymburk před několika lety taky v hokejové hale. Už je prodáno prý 1500 v tuhle chvíli, takže jak velkou naději tomu dáváte, že by dokonce mohl být padnout tedy rekord ligový a jak moc teda ten zápas budete prožívat? Nevím, jestli padne rekord, když nepadne, zlobit se nebudeme. My budeme moc rádi, když bude skvělá atmosféra při tomto utkání, což si myslím, že bude, protože zrovna ten výsledek je určitě velká pozvánka na utkání číslo 2. Pro nás je to momentum 70. historie, to je unikátní záležitost, je neuvěřitelný, jak obrovský ohlas náš postup do finále v takovém městě jako Děčín má. Myslím, že ta stabilita, co se týká tradiční návštěvnosti, je jasná do naší haly, ale my jsme ji nebyli schopni nafouknout. A ten zájem tak obrovský, že ačkoliv možná se zdá, že ztrácíme tu výhodu ty naší domácí pekelné atmosféry, tak já si myslím, že tohle je naprosto správný krok, my se na to moc těšíme. A já myslím, že jednou na to budeme všichni vzpomínat, že finále v Děčíně se hrálo na hokejovém stadionu a já doufám, že tam se ty lidi přijdou a že ta atmosféra bude fakt dobrá a hodnotná, tak aby to přispělo k celkovému obrazu té hry, protože ten zápas byl dneska pěkný, krásný a doufám, že tohle bude pokračovat a přeju si, aby to lidi přišli.